Přátelé, zdravím vás z jednoho z nejhezčích míst na Slezsku a možná i na celém světě. A právě tady u Paty Javorového to opět začne. Zvu vás totiž opět vyběhnout ke kříži a tímto způsobem s námi a s vašimi kamarády uzavřít letošní prázdniny. A tak si zapište, že v sobotu 31. srpna ve 14 hodin odsaď z parkoviště pod Lanovkou vyrazíme. Je jenom na vás, jestli poběžíte o závod, nebo půjdete pěšky, vyjedete lanovkou, anebo letos poprvé vyjedete ke kříži na kole. Takže co, sestavíte závodní týmy, anebo se hecnete a půjdete na vlastní pěst? Máte celé léto na trénink, takže do toho! Ke kříži vede spousta cest, kterou si vyberete, to záleží jen na vás. Běžci si určitě vyberou nejkratší, tu v posjezdovce, cyklistům doporučuji asfaltku přes Tyru, tam má něco přes 11 km, anebo pokud znáte zkratky, tím líp pro vás. Každopádně budeme se všichni snažit co nejrychleji se dostat ke kříži. Tady nahoře u kříže bude na všechny čekat malé občerstvení, ale hlavně taky vyhodnocení závodu, předání odměn a krátký duchovní program se slovem biskupa Tomáše Tyrlíka. Takže o mladino, do toho dejte dohromady tým, který to leto strhne. Ale vy, dospělí, vy si taky nemusíte nechat zahanbit a ukážete světu, odkud pocházejí největší hecaři. Loňské nejlepší časy byly okolo 22 minut. Za kolik to dáte vy? Vy všichni, kdo nechcete závodit, jste samozřejmě taky srdečně zváni k účasti. Jen vás prosím o to, aby všichni jste se zaregistrovali, abychom měli přehled o tom, kolik nás tady bude. Všechny potřebné informace a registrační formulář najdete na našem webu www.scaf.cz. Už se na vás moc těšíme.